Motorka, motorka. Co to je? Barčo, sajtka. Sajtka, ano. A sajtka je. Němci, no. Sanitka. Já jsem viděl sanitku. Jo, to já jsem viděl sanitku. Ty se škru? Jsi viděla, ty jsi holka, ne? A já jsi ho viděl. Ty jsi viděla. Ladík nás říkal Jašama. No, jedu. Rada ke mně. Víš, co tady pod záruku taky něco ponese? Nebo maminka? Co si něco radši půjdem pěšky? Jedeš? Jo, jedu. A mě nepřejedeš. Kuruj, pomalu. Stoj. Tady je zase cesta. Co není se? Do toho huláka? Já jdu dolů. Jo, tak běž. Slez. Není vysoko, to slezeš. Otoč se. Otoč se na bok, tak se otoč. Tak a slez pozadu. Ale tam nemůžu zapáhnout, tam byla. Tam nic není. Slez hezky, no, tak, no. A dolů. Na břiško si lehni. No lehni si na břiško. No však si lehni na břiško. Já půjdu za tebou. Už jdu. Šel Janeček na kopeček, hnal před sebou 5 oveček. Dívej se, jaký mám špinavý gatě. Už nemůžeme. Pojď. Tak pojď skákat, pojď. Co to bylo? Berani. Pokoukej. A řekni promiň, babi. Hop. Ale skákat nesmíš. Moc ne, no. Tak jenom. Hop. Stačí. Skákat nesmíš, pořádat. A já skákám myši dolů. Držíš se? Jo, držíš se.
kolo, kolo mlínský, zášti zvířínský, kolo klobulama, mnoho škody nadělalo, udělalo vás. Jak bude dělat? Chodit nohama. No, jestli bys chtěl nohama, tak budem chodit nohama, no. Tak pojď. Kolomnici. Co? Kolomnický? Tak pojď za ruku jednu, uděláme kolo. A jak se dělá do zelí? Tak se dělá? Tak se stoupni. A jak to šlo? Došel kam? Šla naninka do zelí. Zaprhala. Co? Lupenička. A kde za ní přišel? Honziček? Pepiček. Kde máš motorku? Kam utíkáš? Kde máš motorku? Půjď, co hledáš tomu sanku? Půjď. Tam nejde, no?